Čau děcka, z důvodu karantén, protože nám tady kolem všude lítá korona p***us, mám pro vás tip, jak si trošku zpříjemnit život. Já jsem si tady postavil takový zahradní fitko, pro ty, co máte doma zahrádku, tomu jsem položil tady lavečku z hospody. Pojď sem, ne? Tady tvárnice, co zbyly ze stavby, gumy od auta a tohle měla být branka. Doufám, že se na to nedívá moje žena, jinak mě zabije. Tak, pojďme na to. Uděláš něco pro svý zdraví a běž si respekt ve svým neighboru. Pamatuj, když bolí, tak roste. Sdílej toto video, možná budou další. Čau.